Tak jdeme hodnotit psy s babičkou, tak jo. Tak. To je velká. Ten je dobrý, ale já mám z něj respekt, tak bych mu dala 7. 7? Šťastný číslo, no. 3. 3? Jo, je ale roztomilý. Ono těch roztomilých, jak se říká, bude víc. Tak tohle to je Golie, to bych dala 8. Mě tyhle ty velký psy tolika neříkají. Ale Golie je roztomilá tak. Tohle to nic moc, takže dej 6. 6. Ty jsi špun. 5. Jo, ta voškoví 9. Oni mají třeba z něco do sebe, ale mě to ne. Já, že je 10. No, ty jsi roztomilý.